Vítoňský most pod Vyšehradem by mohl být zachován a přemístěn na jiné, vhodnější místo. Schválili to radní hlavního města Prahy. Historická ocelová konstrukce se do nové lokality přesune v případě výstavby nového tříkolejného železničního mostu. Tak navrhujeme a souhlasíme s tím, že budeme i spolupracovat na tom přesunutí toho ocelového svršku do nové lokality, kde bude tento most sloužit opět jako přemostění, pravda, ne už železniční, ale jako přemostění pro pěší a případně cyklisty. Nová lokalita by měla vzniknout v oblasti Chuchle a Vltavanů. Vybíralo se přitom hned z 10 nejvhodnějších. Jde o investičně a technicky nejjednodušší variantu. V místě je navíc k dispozici přívoz, takže o tuto lokalitu by mohl být u pěších a cyklistů velký zájem. Most je sice v majetku státu, Praha je ale ve spolupráci se správou železnic připravena případný přesun podpořit a realizovat. Náklady s tím spojené by v takovémto případě šli za státem. Stát by platil jak samotný přesun té konstrukce, tak její rekonstrukci, tak umístění na pilíře. Nějaké by se samozřejmě domluvili, ale ta naše pozice je, že to bereme jako hypotetickou možnost. Důležité bude také rozhodnutí orgánu státní památkové péče, které posoudí, zda je možné s touto nemovitou kulturní památkou takto nakládat. Velkou roli bude hrát i stanovisko UNESCO. Most je více než 120 let starý a z hlediska své životnosti není podle správy železnic schopen zvládnout výhledovou zátěž železniční dopravy. Považujeme za nezbytné i realizaci třetí koleje, která samozřejmě zase přispěje k rozvoji železniční dopravy a i té příměstské, která neustále roste, a to zatížení mostu je v tuto chvíli několikanásobné oproti tomu, na co byl dimenzován. Přemístění mostu do nové lokality by mohlo pomoci navrátit most do jeho původní podoby z roku 1901, včetně jeho secesních prvků. Ondřej Švec, Televize Praha.